Unit Mix a je čas se loučit. 11.48. Naproti mě už samozřejmě vždy krásně sladěná, naladěná, navoněná Sonička. Ano, dnes jsem se i navonila. Krásné, dobré, zatím ještě dopoledne. Ty máš dneska baret bílý. Ano, v chanci. Ty jako rukuješ, nebo jako co? Nebo mobilizace, nebo vidíš, co se to děje? Mě nenápadlo vůbec, já jsem se úplně zapomněla sundat, všechno jsem si sundala. Ne, to mi jde k tomu bílému kabátu a tak jsem šla jako dneska za francouzskou. Já mám ráda tu francouzskou módu. Fakt, a jenom mě napadlo, když jsme u toho baretu, jo, ty kdyby si dostala třeba povolávací rozkaz jako na vojnu, jo, jako šla by si, nebo? Počkej, ale ty si děláš srandu, ale já jakožto majitelka zbrojního průkazu a zbraně, tak já bych byla ve třetí linii povolávacích rozkazů, já bych musela jít. Ty máš zbrojní průkaz. No, jsem neměla říkat, že? Teď mě zavolaj, ať jdu. Hele, nešla bych, já nechci zabíjet lidi, jako ne. Mm-hmm. Dobře. A pokud bych nemusela, tak bych nešla. A když máš ten zbrojní průkaz a dneska máš ten baret, jako já tě úplně vidím jako úžasnou vojačku, nebyla bys třeba někdy jako vyleštit můj kalašníkov? Kiss. Radio Kiss. Radio Kiss.